Jedem. Toho prstíčkem. Tak jo, zdarec lidi, vítám vás tady u nás na zahradě. Teď momentálně sedím u kulatého stolu. Chilluju, jsme přišli z procházky. Já jsem vám vlastně neřekl tenhle týden, jak furt vypadá moje výzva. To je ten food challenge a fitness challenge řečeně. Jde to furt dobře, každý den na rotopedu dávám zhruba 26 až 30 km za hodinu, což je paráda. A kliky jedu taky pořád, pár dní jsem vlastně nedělal, takže jsem asi tak dva dny vynechal v dubnu, víte. Jinak v sobotu už si pivko dávám, v pátek taky večer, ale s tím, že mám furt kardio před tím, takže ono to je takový plus mínus. Takže to docela jde. Jinak v pondělí nám zruší okresy, tak doufám, že pojedu za stejky sem a natočíme něco. Něco mám. Bude to ochutnávka něčeho, co není moc dobrý, to byste mohli vědět. A pak mám nápad, že v listopadu si uvaříme ze stejky sem svoje pivo v pivovaru Hejkal. To zatím je jenom takovým začátečnickým průběhu. Uvidím, jestli budou mít volné tanky, protože jak víte, tak o prázdninách už se asi otevřou zahrádky, takže všechno už pojede na plný pecky, takže nebudou mít volné tanky, protože tam nechávají 3 až 5 týdnů to pivo zrát. Takže to nemá o prázdninách vůbec cenu a na podzim by mohli mít možná jeden tank volný, protože to musí být 5 týdnů v tanku, to pivo. Ještě nevíme, co bychom chtěli, bych chtěl nějakou třeba 11, nějakou světlou, ale říkali, že teď dělali nějaký speciál belgickou 18 dubla. Se říkalo, tak ty vole, to by bylo hranec. Takže bychom prostě zaplatili náklady, všechny sládka a blablabla. Petkování bych třeba zapetkoval sám, jenom petky bych si objednal. A udělali bychom si vlastní pivo. Takový joke, ale s tím, že by to pivko bylo perfektní, protože by nám s tím pomohli sláci z pivovaru Hejkal. Ale to je v takové ještě, to je v plenkách, jak se říká. Jinak jak vidíte, mám na sobě svůj merch. Je to mrtě pohodlný, nějak to testuju. Ještě tam dodělávám nějaké věci, že tady prostě bude ještě ke konci úplet, aby to bylo samozřejmě tělový, ke konci ruky. Takže tam bude úplet, že to bude se zúžovat, to se bude teďka ještě dodělávat. A to vždycky zjišťuju prostě, jak ty věci mám na sobě. A je to mrtě pohodlný. Je to prostě dobrý materiál, taky elastický. Tady ta mikina zrovna je taková elastická, já nevím, jak u trika to zase tak elastický není, ale ta mikina je prostě elastická, jako fakt jako mrtě. A je to hrozně příjemný. Neříkám to jenom z důvodu, že to prodávám, ale že prostě je to vyzkoušený. Kapuce je prostě velká. To nejde ani vidět. Takže je to fakt dobrý. Takže doufám, že už příští týden pojedem za stejky sem. To je takový menší info, abyste věděli, co se bude dít. A samozřejmě něco vymyslíme. Jo, zase bych to dal, takže každý 14 dní bych se tam ukázal u stejka a něco bychom natočili. Buď na u mě, anebo u něj, spíš u něj. U mě to není zase tak důležitý, že? Jinak já teďka ty víkendy zase tak volný mít nebudu. Budou nějaký oslavy, budu tady nějak udržovat zahradu, že máme plný skleník různých věcí, takže budeme vydělávat ze skleníka věci a tak dále. Prostě hromadu věcí. Štěrk tady je okolo baráku, tuna štěrku, to znamená budu dělat 3 dny, 4. Takže se nezastavím, to natáčet samozřejmě nebudu, si můžete domyslet, tady ty práce. Takže budu se snažit něco natáčet, ale teď to času bude míň, no. Ale jednou týdně určitě vyjde, jedno až dvě videa, budu doufat. Nezanevřu na vás, nebojte. A jinak objednávejte ten merch, protože je fakt libovej, dal nám to dost práce. Tak aby aspoň se to prodávalo, když už jsme tolik práce do toho investovali. Práce a peněz, jak se říká. Tak jo, zdarec.